Teď se nacházíme na náměstí 14. října, kde je umístěna druhá budova úřadu městské části Praha 5, kde sídlí stavební úřad. A právě do tohoto stavebního úřadu hledáme nové kolegy. Takže když se rozevřete naše webové stránky a kariérní stránky, najdete tam právě pozice a inzerát, který je vypsaný pro tuto pozici, to znamená na kolegy na stavebním úřadě. Hledáme i mladé lidi, absolventy stavebních fakult, kde zkušení stavaři, kolegové zapracují, zaučí a samozřejmě ti, kteří budou ti nejlepší, kteří odvedou dobrou práci, tak jako benefit městská část může nabídnout i služební byt, což si myslím, že pro mladé lidi je úžasné mít bydliště, které je nedaleko svého pracovního působení. Takže přihlašte se, podívejte se na naše kariérní stránky a těšíme se na vás.